No ne, říkej, že tohle bude nic celý den, vole. Like, pičo! Kunda, tyjo, že jsme dali na tu ženskou. Hlavní Vietnamčík Ruda. Dobrý den. Vojto, nespí? Cože? Cože? Je to tady uválený. Aha. Nějaký zajíc, vole, 100 kilovej, vole. Myslíš sebe? Držubu. Kedlubna! Kurva. To nejde. Zatlač na něj, jo. Já se tu zasek. Rudo, podrž kameru. Jdem, jdem tudy. Je to pomalu, ale je to. Můj to kudlu. Měl jsem si vzít mačetu do prdele. A jak to, že ji nemáš, vole? Protože jsem nečekal, že budem polem. Natáčím. Líke dobný. Nikdo nechci dět kedubny. Jo, tam už je to hezký, tam už je jenom tráva. Tvůj, vole. Jo? Vítěznej tým. Vojta, Ruda, špinavý nohy. To je jako svině, vole. Přihlásíme se opět za chvíli.